Krosťo, máte za sebou druhý zápas v CHL. Jak moc si ceníte té druhé výhry? Určitě jsme nevěděli, co nás čeká. Věděli jsme, že akurát, že to bude horší nebo těžší zápas než ten první v Grenoblu, ale 6 bodů určitě si toho vážíme, takže s tím bodovým ziskem určitě spokojenost. Ty patříš k hráčům menšího vzrůstu. Jak moc těžce se ti prosazovalo přes ty vysoké finské beky? Já to mám celý život, takže to neřeším nějak, ale Fini v podstatě lépe brusli než ten první zápas ten Grenoble, takže fakt to bylo jeden na jednoho, ty souboje, bylo to těžké, oni hrajou fyzický hokej, dobře brusli, takže hodně náročné, ale těch šancí jsme si tam za stolik nevypracovali, když jsme asi dali dvě tyčky, tuším, ale určitě hrali výborně. No. Máte za sebou náročné cestování, jak se vám hrálo, měli jste těžké nohy? Přesně tak, že to cestování do toho určitě taky tomu nepomůže, ale trenéři tomu podřídili, že dneska byl třeba dobrovolný trénink, takže možná v té druhé třetině, že se to možná trochu projevilo, protože oni jak začali z rohu rotovat, tak jsme tam měli problémy, ale určitě se to trošku mohlo projevit, no, ale bohužel, no, je to čeká potom, jak přijdou k nám. Takže. Tomáši, máte za sebou druhý zápas CHL, druhá výhra, co to pro vás znamená? Tak zatím to znamená úspěch, protože asi nikdo nečekal, že pojedeme sem a vyhrajeme tady ve Finsku, v Grenoblu jsme byli favorité, ale tady si myslím, že ne a každého to překvapilo, že jsme to takhle zurvali a máme 6 bodů do tabulky. Jaký byl vlastně rozdíl mezi hrou francouzského Grenoblu a finského Blues Espa? Bylo to si myslím ještě o půl třídy výš, ta finská hra, víc bruslili, hráli víc do těla, byli víc techničtější. Finský hokej je proslulý bruslením. Jak jste stíhali finské hokejisty, který měli výborný pohyb na ledě? Tak jak šlo vidět, kdo sledoval, tak někdy jsme to nestíhali.